Asi každý má nějakou představu o tom, jaké povolání by chtěl dělat. Co ale vede člověka k tomu, aby si zvolil profesi realitního makléře? Na to jsme se dnes zeptali. Proč jste se rozhodl pro práci v realitách? Zájem o nemovitosti u mě vznikl už v mládí, kdy jsem si listoval realitními časopisy, srovnával jsem si ceny a plánoval jsem si, jakou nemovitost si jednou koupím. Později jsem pochopil, že nemovitosti jsou i dobré na investici, že mají dobrý investiční potenciál. Jak už to ale tak bývá, po škole jsem začal pracovat v jiném oboru. Po pár letech jsem zjistil, že tato práce mě nenaplňuje, že tam nemám žádný posun. Chtěl jsem si budovat svoji kariéru, svoji klientelu, organizovat si čas a být ohodnocen za práci podle svých schopností. V tu chvíli realitní činnost pro mě byla jasnou volbou. Obešel jsem si v Plzni několik realitních kanceláří, kde jsem absolvoval pohovory a vybral jsem si realitní kancelář, která mi nabízela profesionalitu, nabízela mi vzdělání, které považuji za důležité do začátku. Jak vidíte práci v realitách dnes, když už zde pracujete několik let? Práce v realitách se mi velmi líbí. Získal jsem nové zkušenosti, nové kontakty. Řada mých klientů se stala mými přáteli. A pokud mi klient na konci obchodu řekne, že byl se mnou spokojený, že jsem mu moc pomohl, že sám by to třeba nezvládl, tak vím, že tato práce má pro mě smysl.